Zdravím všechny, vítám vás u nového videa. Dneska jsem se rozhodl, že pro vás natočím. Chtěl jsem říct po dlouhý době, ale vlastně ona neuběhla ani tak dlouhá doba od té doby, co jsem točil poslední fanfikci. Nebojte, vím, že v poslední době vycházely fanfikce, jako kde jsem vrah, vycházely fanfikce, kde jsem superhrdina, ale ty fanfikce, které jste nejvíc milovali, dlouho nevyšly. Myslím tím ty uchylný. Fuck, do čeho to zase jdu? Nicméně, dnešní fanfikce bude mega moc krátká, to už vidíte jenom proto, že tohle video nemá 10 minut, jako... Což je v dnešní době divný, že jo, na YouTube. Co si budeme povídat? Tak jo, dnešní fanfikci se vybral během vteřinky. Prostě mi přišlo, že ta fanfikce si nehraje na něco, jako že nechodí kolem horký kaše ten název. A prostě na férovku napsala, že ta fanfikce se jmenuje Znásilněna vaďákem. A to se mi líbí. Rovnou k věci. Tak jo, nebudu to dál zdržovat. Připravte si náhradní kalhotky, náhradní trenýrky, pánové. Holky, kalhotky, že jo, kluci, trenýrky. Jdeme na to radši. Kapitola první a zároveň poslední. Do prdele. Předem upozorňuji, že ve fanfikci jsou sprostá slova a pár vulgarismů. Její pohled. Ležela se na posteli a neměla co dělat. Sociální sítě jsem všechny projela a v 10 večer se mnou nikdo nechtěl jít ven. Spát se mi taky nechtělo, takže jsem jen tupě čuměla do stropu. Pak se ale rozvonil můj mobil a já to hned zvedla. Aneta, což byla asi její kámoška. Čau Báro, prosím tě, nechceš jít na party? Mám tu bratrance, on se o nikoho nemá, hádám, že ten bratranec budu já, že jo? Klasika. Stačí si s ním jenom zatančit, to je všechno. Vychrlil na mě a já to hned přijmula. Domluvili jsme se, kde mám být a kolik peněz budu potřebovat. Nic, nechci to plavat. Já mám tady v hlavě nějaký myšlenky, které nemůžu dávat do videí, ale... Když jsem se připravila, vzala jsem si jen kabelku a do ní pár potřebných věcí, jako jsou pití, klíčky a kondomy. To je správný. Pak jsem šla na tramvaj a dojela na určité místo. Došla jsem před velikou stodolu, ze které byla slyšet hlasitá hudba. Tady seš! Zavolal na mě někdo a na... Proč jsem to prostě řekl, jak kdybych byl nějaký trenér Pokémonu. Tady seš! Zavolal na mě někdo a následně přiběhla veliká skupina kluků a holek. Tak Marku, tady máš, řekla Aneta a já uviděla něco, co jsem fakt nechtěl. Sorry, já mám třeba hrozně zvrácenou mysl dneska. Přede mnou stál malý kluk, který mu prý je 17, ale vypadal tak na 12. Na nose měl posazené brýle, které zakrývaly alespoň malinko ten veliký nos. Beďaru měl nespočetno a celkově vypadal jako náš třídní šprt. Podívala jsem se s hrůzou na Anetu a ta se ke mně přiklonila a šeptla. Jenom jeden tanec. Počkej, takže to nejsem já. No teda nevím, jestli vypadám jako třídní šprt a jestli mám brýle a jestli mám veliký nos a jestli mám Beďaru nespočetno. Jo, těch mám celkem dost, ale... Tak. Jenom jeden tanec. Musela jsem ho sebou vzít, jinak by mě máma nikam nepustila. Podívala jsem se na ní s naštvým pohledem, ale pak jsem řekla. Vešli jsme tady do stodoly. Prošli jsme kolem cedule 17 let a výš a pak už si jen našli své taneční místo. Žádné stoličky tam nebyly, jedině u baru, ale já se nejdříve musela jít zatancovat s tím brejličkatým, který po mně furt pokukoval. Proč si nejdřív nešla na ten bar, nehodila do své panáka a pak s ním šla tancovat, jakože takový to, hodím to do sebe, naberu nějakou tu odvahu a nějak to líp snesu po tom panáku. A ne nejdřív se jít zatancovat, u toho se trápit a přát si tu nejkrutější, nejrychlejší smrt. Zavolala jsem na něj, protože přesahla si tou hudbu, by mě jinak neslyšel. Chytla jsem ho za ruku a odvedla ho mezi další tuny tančících lidí. Když jsem nás dovlekla až pod diskokouli, kde je vždy úplně namačkána, začala jsem tancovat. Chvíli na mě zíral, ale pak se taky přidal. Celou dobu mi čuměl na prsa a vlastně se jenom pohyboval ze strany na stranu. Celých 5 minut. Když písnička skončila, šla jsem k baru a dala si dvě zelený. Přišla za mnou Aneta a začala mi něco říkat. Hele, Marek si stěžuje, že si prý ani jednou nesáhl. What the fuck? Řekla a dívala se na mě provinila. Jak jako nesáhl? To po mně chceš, aby na mě ten pobeděrovaný mrňu sošával? Zvýšila jsem hlas a sestoupila ze židla. Vzala jsem si ještě láhev Jacka a popíjela. Když jsem tam mezi lidmi tančila a popíjela, přišel ke mně nějaký kluk. To jsem já. Přišel ke mně nějaký kluk, byl vysoký. OK, baby, mám 191 cm, hej, kdo je bližší, hej. Hodně vysoký. Ještě jsem byla střízlivá, jakož alkohol ještě nezabral, takže jsem si dost dobře uvědomovala, co dělá. Ruce měl na mých bocích, ale po chvilce se přesunuli trošku níž. Dala jsem někomu flašku Danielse a do ruky a dál tancovala. Jak můžeš někomu dát Jacka Danielse někomu do ruky? Někoho, koho vůbec neznáš. V odlesku diskokoule svítily jeho bílé vlasy a já zjistila, že ho od někud znám. Než mi došlo, kdo to je, táhl mě už vadím chodbou. Bylo tam spoustu místností, ale on si musel vybrat zrovna tu maličko, tou s košťatama a smeták. Píči, já na to jdu rychle, já jsem se s ní ještě ani neseznámil a už jí táhnu do místnosti s košťatama a smetákama. Naštěstí tam svítila malá lampička. Zavřel dveře a jen tušila, co se bude dít dál.
Budeme vytírat podle. Já jí říkám, sundej si tričko. Já mu na to odpovídám, proč? Říkám, sundej si to skurvený triko. Zvýšil hlas a já se začala vykasávat tričko. To je ono, hodná holka. Zasmál se a rozepnul mi podprsenku. Ruce mi položil na prsa a začal je prohmatávat. Já vzdychla. Můžu už jít? Zeptala jsem se. Vždyť jsme teprve začali. Odpověděl a strčil moji bradavku do úst. Ach jo, už se začínám zase červenat. Do prdele. Po chvilce mě začal tlačit dolů na zem. Ne. Sykla jsem a on zase zvýšil hlas. Klekni si, dělej. Ale já nechci, řekla jsem. Vlepil mi facku a já si tady klekla. Radši buď hodná holčička, ano? Nebo se tatínek naštve. A bude to zlý. Šeptl mi do ucha a pak se zase stoupnul. Jak moc zlý? Zeptala jsem se. Hodně. Odpověděl. Stáhl si kalhoty a následně i boxerky. Kuř. Řekla, já si vzala jeho penis do pusy. Sice ne celý, ale tak... Začala jsem pohybovat hlavou sem a tam. A snažila jsem se ho strčit co nejdál. Zrychlovala jsem a on nahlas vzdychl. Přestala jsem tedy, ale on se na mě usmál. Chytil moji hlavu a začal mi ojíždět pusu. Dávila jsem se přitom, protože jeho penis je fakt velký. Tak pojď ty kurvo. Zařval a ještě víc zrychloval. Už to vypadalo, že bude, ale pak ho vytáhl. Zvedl mě a šeptal do ucha. Kouříš úžasně. Kouříš úžasně. Pak ale začal působit alkohol, takže já byla úplně mimo a ve všem s ním spolupracovala. Sedni si. Rozkázal a já si hned sedla. Sunal mi kaloty, kalotky a roztáhl mi nohy. Trčil ho do mě až po kořen a já zařvala. Do prdala! Takhle ta se nezařvala. Dobrý, tyhle mi moc nejde, jo, ty tóny. Bylo to tak příjemný. Myslela jsem, že to bude bolet, když je tak velký, ale právě že naopak. Byl to božský pocit. On se zasmál a začal se pohybovat. Kurva, tak úzká! Křikla a pak jsme se oba začali nekontrolovaně vzdychat. Ruce jsem položila na jeho záda a slastí začala škrábat. Mě zas kousal do ramene. Udělala jsem se asi třikrát. Pak mě rychle převrátil a pomalu ho strčil do zadečku. Ne, já nemůžu už, tohle je zase too much. Pomalu, ale jistě. Vzdychla jsem co nejvíce mohla a on taky. Začal přidávat na tempo a plácal mě přes pravou půlku. Myslela jsem, že každou chvilku umřu. To tím, jak to bylo příjemný. Vytáhlo ze mě a nařídil mi, ať si lehnu a on se mi může stříkat na břicho. Poslušně jsem se lehla a on začal stříkat. Něco na bříško, něco do pusinky. Celý vyčerpaný si lehl a já jsem mu přisála na rty. Kousl mě do spodního rtu a usmál se. Slib mi, že to budeme pravidelně opakovat. Zašeptal a já jen řekla, slibuju. Ok, tak jo, tohle bude asi z dnešní fanfikce všechno. Byla to zase trošičku extrém, nicméně je potřeba občas tu fanfikci trošičku přikořenit, nebo spíš můj kanál něčím přikořenit. Nicméně budu moc rád, když video budete sdílet, když tomu dáte palec nahoru, jestli se vám video líbilo a jestli chcete víc, spíš takovýhle fanfikcí, než fanfikcí jako kde jsem vrah, než když jsem super hrdina a tak dále. Nicméně, já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte palec nahoru, už se zase opakuju, mějte se krásně, vidíme se příště a čau.